Vernisáží v pátek 15. února otevřela Městská galerie Litomyšl výstavu Schmilauerové Malíři čtyř generací. V Domě u rytířů na Smetanově náměstí tak budete moci až do 7. dubna shlédnout expozici sestavenou z děl malířů jedné rodiny. František se narodil v roce 1892 v Ústí nad Orlicí, ale na Litomyšl získal vazbu díky službě otce na místní železnici a pak i studiu na gymnáziu. Absolvoval Akademii výtvarných umění v Praze a potom působil 20 let na Slovensku, kde maloval, ale dodnes ho tam znají především jako zakladatele tamního skautingu. Jak na vernisáži připomněl historik Stanislav Vosika, šíře zájmu Františka Schmilauera byla obrovská. Sbíral zbraně a lidové umění, pěstoval hudbu, divadlo, turistiku, tělocvik, motorismus, fotografování, psal básně a povídky, česky i slovensky, publikoval dokonce v Lidových novinách taky. Zabýval se historií, filozofií, matematikou, přírodními vědami, technikou, zajímal se o různé pavědecké hypotézy, staral se o vlastní salaš v Malé Fatře. Stejně jako rozptyl činnosti, kterými se zabýval, je široká i paleta stylů Schmilauerovy tvorby. Je to dobře vidět na výběru zabírajícím téměř celé první patro galerie a podle jeho přátel to byla právě nevyhraněnost stylu, která způsobila, že se nestal slavným, jako někteří z jeho kolegů. I když zde nežil, v Litomyšli několikrát vystavoval a věnoval jí i část své tvorby. Známé jsou jeho grafiky, které jakoby vypadly z Jiráskovy filozofské historie. Jeho velký přítel Vojtěch Sedláček mu údajně jednou řekl: Franto, ty nikdy nebudeš slavnej, protože tvoje obrazy nikdo pozná. Nikdo nepozná. Lidé a galerie chtějí jenom to, co je jasně, jaksi patrné, kdo to namaloval. Františkův syn Jiří Schmilauer byl spíše technicky zaměřený. Jak ale připomíná doprovodný text k aktuální litomyšlské výstavě, jeho umělecké sklony se projevily, když ho zájem o téma krajiny a měst přivedl k tvorbě map. Specifické jsou pohledem z perspektivy. V roce 1994 byla u příležitosti návštěvy 7 středoevropských prezidentů vydána i jeho mapa Litomyšle. V galerii uvidíte originál, ale můžete se po mapě i projít, doslova. V další části výstavy Schmilauerové Malíři čtyř generací naleznete nyní díla pokračovatelů rodinné tradice, Tomáše Schmilauera a jeho syna stejného jména. Oba byli hosty vernisáže a proto jsme se jich mohli zeptat na vztah k dílu dědečka či pradědečka, ale ještě více na jejich vlastní tvorbu. Inspiruje mě krajina a ta je sama o sobě moderní, když se tam všichni vracíme. Svým způsobem prostě chci tu krajinu uchopit, samozřejmě, že ne realisticky, ale přišel jsem na takový svůj prostě způsob. Třeba se podívám a stačí mi 5-10 vteřin, třeba nějaký pole slunečnic, který zaniká, je tam barevný akord a ten přetvořím si, udělám jen to charakteristický. Jsou to obrazy teda za poslední 3 roky, ale dokonce se to trošku promítá s nějakýma staršíma, který jsou starý 30 let a to chtěli, aby to byla jako vývoj. Jo. Takže je to kompromis. Samozřejmě jsem chtěl vystavit jen ty nejnovější obrazy, ale jsem spokojený a tak, jak to je. Nebudu skrývat, že už od dětství mě zajímá hodně vesmír, kosmos a celkově nějaký vývoj na planetě Zemi, takže to se tam určitě promítá, ta proměna živé i neživé hmoty, a jak mikrokosmos, tak makrokosmos, takže tyto témata se tam určitě dostávají značně, ale jde mi především o takový abstraktní náhled na tu skutečnost, takový obecnější pohled, proto teda volím především tvarosloví a jazyk barev, abych vyjádřil nějaké takové trošku obecnější a nadčasovější roviny těchto témat.